ještě před mou dovolenou a zároveň teda přímo na radě jsem dostal vyjádření společnosti Lidl prostřednictvím pana Došla. Informoval mě o tom, že společnost Lidl aktuálně vyjednává se společností Penny Market a mají zájem odkoupit jednu provozovnu, tu, která je u nádraží, to znamená na ulici Nádražní. Poslal mě e-mail v tom smyslu, aby jsme se k tomu vyjádřili. Já jsem slíbil, že dnes na zastupitelstvu tuto věc projednáme. Jde v podstatě o to, že společnost Lidl chce odkoupit Penny Market a to jednání probíhá a je docela vážné. Už jsou téměř, řekl bych, i před dohodou, ale co je limituje, jsou parkovací místa vedle toho staršího Penny Marketu a požádali nás o směnu pozemků a zároveň, abychom projednali i odkup celého pozemku ve Starém Svitu. Takže si vás dovoluji oslovit s touto věcí, jestli tady máme tu mapku, kterou nám poslali. Inženýr Kozina tam lehce zmínil a vypíchnul některé pozemky, které by se společnosti Lidl hodily. Pan Kozina to spočítal na nějakých zhruba 2500 metrů čtverečních. Tyto pozemky bychom mohli směnit a následně jednat taky o odkoupení toho zbytku ve starém Svitu. Takže v tomto smyslu si dovoluji tedy předložit usnesení zastupitelstva v tomto smyslu. Zastupitelstvo města pověřuje starostu k jednání se společností Lidl Česká republika se sídlem v Praze a tak dál a o odkoupení a možné směně pozemků v areálu bývalého Svitu ve vlastnictví společnosti. Jo, takže toto usnesení tady máte před sebou. Já si myslím, že bychom o tom měli vážně jednat. To pověření také znamená, že vás budu průběžně informovat. Jde především o to, že bychom měli potom následně vypracovat geometrické plány, zpřesnit ty pozemky a zároveň se bavit o odkoupení toho zbytku. Takže předpokládám, že se k tomu kladně vyjádříte, protože si myslím, že pro město to má velkou cenu. Tak otevírám diskuzi této věci. Pan Rosa? Já jsem se chtěl právě zeptat... Pardon? No tak jsou tam přihlášení, ale to jsou jiné body, že? Já jsem se chtěl právě zeptat, jestli trošku předběžně víme tu plochu těch pozemků u toho Penny našich a té plochy, která je ve vlastnictví Lidlu, jak to tam bude zhruba výměrou? Tady byl... A už je tady, jo? V podstatě chtějí směnit s námi ty zelené plochy. Tam jsou ty billboardy, v podstatě mají zájem i částečně odkoupit nebo zrekonstruovat nebo posunout i komunikaci. Mají zájem, aby tam bylo přes 100 parkovacích míst. Dneska jich tam je nějakých 60, tak to chtějí ještě navýšit. V tomto smyslu budeme chytřejší, až budeme mít geometrický plán. Ano. Já mám tomu. Zhruba 2500 metrů čtverečních, přičemž... Ještě 2500 metrů čtverečních je našich tady, ano, a ty bychom směňovali za jakou plochu, víme to zhruba? Za 2,5 metry za metry. A kolik je plocha toho jejich areálu v areálu Svitu, se ptám? Tam, jestli si dobře vzpomínám, 7,5 byla částka, kterou jsme nabízeli a oni na to jaksi... 7,5 tisíce, děkuju. Ne, to je víc. Ještě víc? Pozemky Lidlu, když si dobře vzpomínám, tak bylo jich víc. Já odhaduji, že to bylo nějakých 9000 metrů čtverečních, protože jsme vyjednávali, chtěli jsme odkoupit pozemky
za cenu podobnou, jak jsme odkoupili pozemky od CPI. Nicméně v té lokalitě je asi třetina pozemků, které se nedají využít. To jsou ty svahy. A tam jsme nabídli úplně jinou cenu. Ale myslím si, že to mám někde, můžeme vám potom poslat samozřejmě průběžný stav toho jednání. Předpokládám, že naběhnou geometrii z obou stran a budeme se o tom bavit. Já bych jenom malou poznámku k jednání, budete tam vy, ale abyste měl argumenty. Pozemek, který my směňujeme z hlediska sítí, přístupnosti, komunikací, je úplně něco jiného, jak pozemek, který budeme dokupovat a směňovat. Takže řekněme, metr za metr není fér, si myslím, z hlediska hodnoty areálu Svitu. A metr tady toho pozemku a metr ve Svitu má úplně jinou hodnotu. Takže aby jsme si neřekli 2,5 tisíce metrů tady a 2,5 tisíce metrů tam a zbytek dokoupíme. Myslím si, že bychom měli být tvrdší k vyjednávání, protože oni potřebují, jestli chcou komerčně využít tento pozemek a je komerčně využitelný mnohem víc než ve Svitu, kde dneska není přístup, tak bychom měli tyto argumenty použít v jednání. Je logické, pokud půjdeme na směnu, je logické, že bychom chtěli směnit pozemky vedle našeho pozemku. Jo, to je logické. A ten zbytek, že bychom chtěli odkoupit, samozřejmě se bude jednat o ceně. Rozumím, ale ještě to opakuji, metr, hodnota pozemku ve Svitu, metru a hodnota metru pozemku tady je jiná, tak aby jsme měli vyjednávací pozici nějakou. Ale jsou komerčně využitelný. Nejsou. Vedle toho areálu, vedle toho té budovy, kterou chcou použít a chcou ji rozšířit, tak to potřebují komerčně mnohem víc. Dneska tu pláň ve Svitu, která je daleko od komunikací, nepřístupná. Z pohledu města je to samozřejmě výhodné. Já mluvím z pohledu Lidlu a vyjednávací pozice města s Lidlem. Ano, budeme se snažit vyjednat dobrou dohodu. Tak. Usnesení jste viděli, pak se tam hlásí magistr Blažek. Já, jestli by nestálo za zamýšlení doplnit usnesení, navrhované usnesení panem starostou o bod římská 1, že by nám zaslal jako zastupitelům zápisy z jednání s Lidlem. Průběžné jednání s Lidlem. Protože do dneška to jsou vždycky s proměnutím, nezlobte to, tak řeknu, perhuba nějaký, co se tady dozvídám, ale zápis se neviděl ani jeden. Takže bych byl rád, kdyby ty jednání od teď byly prostě nám zastupitelům zasínali písemně, to znamená nějaké zápisy z toho, průběžně. Ano, pošlu vám zápis jednání, které proběhne beze sporu, řekl bych, do týdne, jo, protože společnost Lidl na tuto věc poměrně tlačí. Jo? Takže ještě se tam, pane starosto, nemáte problém s tím, že by se tenhle bod, ten váš návrh o tenhle bod, který teď říkám, doplnil? Dáme tam úkol starostovi, jako vždycky, abych informoval zastupitele průběžně. Ne, zaslal písemné. Informovat znamená většinou mailem. Ne, já bych chtěl vidět, že když s někým jednám, tak by tam měl být oficiální zápis. A z toho ten zápis bych byl rád, kdybych viděl a dostal ho do rukou. Mailem třeba. Zápis pošleme mailem, jako vždycky. Zastupitelstvo města ukládá starostovi. Prosím? Ukládá starostovi informovat zastupitele. Zápis vyrobíme. Bude oficiální. Ano, ale to si můžu dovolit a můžeme ho vynutit. Jo.